spočívá zajišťování a regulování vzájemných vztahů mezi jednotlivými orgány a ústavami, ve spojování funkcí těla v jediný celek, odpovídání na podráždění a ve vytváření dočasných nebo trvalých spojení s těmto podrážděním vnějším prostředím. Nervová soustava se skládá z centrální nebo ústřední soustavy, to je mozku a mozky, a soustavy periferní obvodové, to je nervů jak dostředivých, tak i odstředivých. Kromě toho je, aby nedocházelo k přetěžování práce mozku, jsou jednotlivé úseky mýky pověřeny samostatným prováděním určité činnosti na určité podráždění. Po této činnosti, když je prováděna v jednotlivých úsecích mýky, musí být mozek spraven. Jedná se pochopitelně jen o nejnižší nepodmíněnou činnost. Tak například část mýky, která probíhá bedrními obratly, má na starosti činnost zadní části těla, včetně zadních končetin. Druhý úsek je přibližně vložen v obratle kůní a zajišťuje činnost přední části těla. Konečně mýka probíhající v obratle krčních odpovídá za činnost přední partie psa, včetně předních končetin. Tím jsme si zvláští, je prodloužená mýka, která obsahuje důležitá ústředí řídící srdeční a dýchací činnost. Další částí je mozeček. Zde jsou uložena centra pro udržování rovnováhy při postoji a pohybu těla. Tyto prostředí jsou prohlíbeny z části mozku, která se nazývá thalamus a je uložena v nejvyšší části podkoří. Zde se vytváří nejvyšší nepodmíněná činnost, například vázeň, radost, zlost. Celou tuto oblast, kterou se nyní ukázali, nazýváme podkořím mozku. Tím je řízená celá nepodmíněná činnost psa. Nejvyšším řídícím orgánem veškerého nervového dění však zůstává mozková kora. Zde jsou jednotlivá centra buněk, která se specializují na určitou činnost, jako šik, zrak, hmat, hluk a podobně. Jejich ohraničení však není přesné, jednotlivá ústředí se vzájemně prolínají. Naší pochopení znázorníme si nyní nejjednodušší reflexivní oblouk, který vzniká z míše. Vyklasíka týkmene psa vzniká z toto místě podrážděním, které je vedeno do středivými nervy do mýky, kde dochází přepojení a vydání pokynu, který je veden od středivými nervy do svalu, který se smršťuje. Tedy podráždění, cesta z ruku, přepojení, cesta signálu, smrštění svalu, osvobození. Tuto činnost nazýváme nepodmíněnou a reflex, který zde vzniká reflexem nepodmíněným, přestože tato činnost je řízena samostatně určitou částí mýky, je o tom spraven nadřízený orgán, to je mozek. Na základě tohoto uvědomování mozku je také později vypracován reflex podmíněný, jestliže se tento děj opakuje. Vezměme si například vytvoření spojitosti u jednoduchého výkonu sednutí psa. Signál covod a povel je sice zapisován sluchovým zařízením a je přenášen do příslušného centra, ale nemá zpočátku pro psa žádný význam, neboť nenavazuje na žádnou zkušenost. Abychom na tento povel vytvořili potřebnou pohybovou reakci psa, používáme nepodmíněného podnětu. V tomto případě, jak je běžné, tlaku na zád psa. Tím docílíme nejen usednutí psa, ale zpráva o postupu nižších orgánů je současně dávána na vědomí jinému příslušnému centru v mozku. Stálým opakováním sluchového signálu, povelu a vzápětí na to tlaku dochází mezi uvedenými centry k dočasnému spojení, které se nám projeví tím, že si bez později sedá, aniž bylo použito tlaku. Tím jsme vytvořili jiný reflexivní oblouk, tentokrát podmíněný. Vytvořili jsme podmíněný reflex. Vezme již na povel. Nyní víme, jak dochází k rybám
oprávněnou spojitostí a vůbec k tomu, že je ten schopen provádět určité výkony na náš povel. Podíváme se, jak vypadá tento postup při klasickém nástřihu různých základních polovstva, jako je lednutí, stávání nebo sednutí. Používání tlaků je různé, podle toho, do jaké polohy chceme spa dostat. Povel, který při těchto nebo i jiných výkonech udáváme, musí předcházet usměrňování psa. Je lhostejno, zda se jedná o povel pokynový nebo suchový. V počátku výcviku však tyto povely spojujeme, aby povel byl výraznější a tak dosaženo rychlejšího spojení mezi povelem a požadovaným výkonem. Jedním z hlavních výkonů v poslušnosti psa je jeho přivolání. Jistě znáte tento známý obraz. Marné a zbytečné volání. Pes na zavolání nereaguje a věnuje se činnosti, která ho současně více zajímá. V této situaci nemůžeme na psa působit nějakým tlakem, kterým bychom doplnili náš povel. Sovod musí svým počínáním zaujmout psa tak, aby přerušil dočasné zájmy psa. Povel nesmí být jednoduchý, strohý, jako při dokončeném nácviku tohoto výkonu. Při nácviku zásadně nechodíme za psem, nýbrž od psa odbíháme. Odměnou pro psa je pochvala v případě pamětek. Současně tím nasvičujeme i uvolnění psa na povel volno. Teprve postupně odstraňujeme zbytečné pohyby a chválení, až dosáhneme konečného povelu a také správného výkonu. Stejně důležitou disciplinou je chůze psa u nohy. Zpočátku nacvičujeme na vodítku, abychom měli možnost psa okamžitě usměrňovat a opravovat podle potřeby. Předbíhá-li pes nebo odbíhá-li do strany, můžeme použít tlaku, to je trhnutí vodítka, které pochopitelně následuje až po daném povelu k noze. Zůstává-li pes pozadu, stačí, když co ho zrychlil pohyb, ho poběhl a tak se dostane tam, kde jej potřebuje. Stejným způsobem nacvičujeme obraty. Nejdříve za pochodu a později na místě. Povel, tlač nebo jiný podnět a pochvala musí být provedeny v přesném sledu a podle počínání psa. Vodítka používáme jen k těmto zásahům a i hned jakmile je pes tam, kde jsme ho chtěli mít, vodítko uvolňujeme, aby tlač přestal. Postupujeme-li tímto způsobem, nebudeme mít potíže při nácviku volného sledování, kde dochází k tomu, že pes vyráží kupředu, když necítí tlak vodítka. Jediný správný postup, odvést psa na stejné místo,